Tak se tady jezdí lanovka a skalní kajteři jdou pěšky. Tak tady to nahodíme. Ček, sněhem. Kouká takový 6-7. Kouká takový 8 metrů na sekundu. Tamhle se dolí. Stoufáme. Spadne kajt. Tak víš, že tam měl rokabel. Fak jo. Jestli tam teda byl volno. Je magle. Ale proti větru to bude v kapitu až půjde, no. Poškodí větru. Celá přísná. Z dolů, s kajtem downwind. Tak jo, hoj. Asi konec. Dneska super jezdění.